Ahoj všichni, vítám vás u mého kanálu Erika rozebírá Depeš. Mé jméno je Erika Hendrixová a já bych teďka na začátku chtěla říct jenom něco z mála vlastně historie, proč se chci věnovat skupině Depeche Mode, protože Enjoy the Silence a jeho remix Ecstatic Dub, nebo se to čte. Protože tu rozebírá mnoho lidí po celém světě, ale já chci na to jít trošku jinak. To znamená víc emočně. Já vám to hned vysvětlím. Skupinu Depeche Mode a její lásku k ní mám bezmála 40 let a poslouchám ji od roku 84, když jsem poprvé, to mě bylo 10 let, když jsem poprvé vlastně slyšela tenkrát písničku People Are People Jsou. Vůbec jsem netušila, o co v Depešácích jde. Se omlouvám za angličtinu moji, já ji neumím a je hrozná, takže to mi omluvte hned na začátku. Ale tenkrát jsme bydleli u rakouských hranic na Jižní Moravě a táta chytal rakouskou televizi a bývalo tam vždycky v neděli Die Große Cen, hitparáda rakouská, to se pouštili videoklipy a uváděl to tenkrát Udo Huber, si myslím, že se jmenoval ten rakouský moderátor. A tehdy jsem tam zachytila vlastně Depešáky a, jak jsem řekla, písničku People Are People Jsou. No a od té doby se to vlastně začalo vyvíjet. A dnes je rok 2026 a já jsem se do jejich tvorby naplno ponořila. Mě baví Depeche Mode jako celkově vzato, jako kapela, která mě utvořila, co se týče potom vývoje do elektronické taneční hudby se všemi jejími podžánry. To znamená, že house, techno, minimal dub techno, drum and bass a všechny ty subžánry, co se pod tím objevovaly, jungle, tak vlastně Depeche mě k tím přivedli. A to hlavně svými remixy, svými nekonečnými permutacemi na jednotlivé skladby. Tak, to je takhle na úvod kostka. A já bych se chtěla ve svých epizodách věnovat vždycky nějaké permutaci, nějakému remixu, nějaký B-straně, ale samozřejmě i jednotlivým skladbám z různých alb. Já totiž miluju remixy a celkem se v nich orientuju. A hned na začátku pár takových pravidel. Čerpám pouze z oficiálního katalogu kapely Depeche Mode a jejich oficiálně schválenými remixy. Všechny jsou přísně v katalogu a dají se vždycky dohledat. To je první věc. Druhá věc je, že já v těch letech, v těch 80kách, jsem vyrůstala v poměrech, kde se angličtina moc nenosila. Tudíž, a jsem na ty řeči taková hloupá, tudíž mě jako, sorry Martine, protože tvoje songy, tvoje texty jsou super. Mě dlouhou dobu trvalo, než jsem si nějaký písničky začala překládat a ta angličtina paradoxně mě teda v tom případě neodváděla od té samotné hudby, od těch samotných zvuků a tvorby té skladby a pak následných teda remixů a permutací. A brala jsem vždycky to jako další, ten hlas toho Gahana i Martina, i těch vokálů, brala jsem jako další hudební nástroj. Což vlastně spoustu DJů potom, ale i sami Depešáci, kteří si dělali remixy někdy do roku 91, tak s hlasem takhle pracovali, takže z něho udělali kolikrát, nasamplovali ho a udělali z něho další nějaký kovový zvuk. Takže to by bylo jakoby takhle na začátek. Nebudu postupovat chronologicky, já to nemám ráda. Budu lítat po těch víc než 40 letech její tvorby z místa na místo, vezmu si nějakou písničku z roku 2015, jo, něco tam rozeberu, pak můžu skočit klidně do roku 83, a nebo zase pak zpátky, nebo dopředu v čase do 93. Takže já hudbu Depeche Mode rozebírám hlavně emočně. Rozebírám jí tu dekonstrukci té písničky, cítím víc jako senzitivně a emočně, nejsem žádný hudební producent.
To znamená, vám tady nebudu popisovat, který tón udělal který síťák a kde Alan jako točil nějakýma čudlikama, že Alan je pro mě samozřejmě jako bůh producentský a chyběl mi od roku 96 Depeche, že odešel. No. Ale spíš jako si všímám linek a všímám si to, jak se to proplítá a co to potom vytváří. Jo? A jak to na mě působí. A protože jsem fotografka a dělám i videa a bydlím v Praze, tak spoustu částí různých skladeb na mě působí i tak, že když jdu po městě nebo večer, když fotím nebo tak některé části těch skladeb úplně pasují do nějakého přesného prostředí v té industriální Praze nebo tak a ještě se to umocňuje. Takže když budu mít nějaký materiál, tak to k nějaké části prostřihnu tak, jak to vidím já, jenom tak jako pro zajímavost. Dost keců, jdeme na to. Já bych dneska chtěla se podívat na permutaci skladby Enjoy the Silence, což je nejznámější hymna od Depeche, ale mně se hodně líbí remix Exdactic Dub, jako fakt angličtina. Jo. Ten mimochodem udělal i druhou permutaci, nebo druhý remix na Enjoy, a ten byl Hands and Feet Mix, jo. Což je taky skvělá skladba, ale je hodně podobná originálu. Ale ten Exdactic jde fakt jako dolů a přízvisko dub, co tam je napsáno, jasně konfiguruje ten žánr v té době, proč je to dub. Jo. A pojďme si to jako rozebrat. A pojďme si ho pustit, ne? A uvidíme, co potom bude dál. Ještě taková vsuvka, hned na začátek. Bereme Exdactic Dub plnou verzi a ještě existuje edit verze, ta je o 13 vteřin kratší. Tady ta má 5.56 a edit má 5.43. Proč vznikaly edity, vysvětlím v průběhu nebo později. To na začátku, to syčení je vlastně je echo z album verze Enjoy the Silence, kdy Ahan zaspívá už bez hudby, bez ničeho. Enjoy the Silence na konci, a jak řekne silence, tak je tam protažený dlouhý s, který potom se prolíná se slavným interlude, jo, s kouskem, který se jmenuje Crucified, pokud si pamatuju dobře. Ale to až jindy, až budeme rozebírat třeba album verzi Enjoy nebo něco z Violiteru. Takže ještě jednou. Ta basová linka je prostě fantastická. Ta je i v originál verzi. Celou dobu se tam v té originál verzi samozřejmě prolíná. Vím, že spoustu youtuberů dělali dekonstrukci, takže se o tuto basovou linku najdete spoustu informací. A kliknete a najdete, jak přesně byla skládaná. Tady je oproštěná vlastně od všeho a je neuvěřitelně silná. Jak jsem se jí až lekla. Je neuvěřitelně silná. Ten syntezátor nahoře, ten v originál verzi, já jsem ho tam nenašla. Jo. Viděla jsem rozbory, podle mého François si ho vyrobil. A i ten channel, který se tam objeví, ta hajtka hned na poprví, tak jezdí teda suprově do stereo zleva doprava. A vlastně v originál verzi si nejsem úplně jistá, že bych ho tam slyšela.
tady máme klasický činel, který tady běží, a když to posunu dál. No, takže François si prostě hraje s detailem. Už ho tam máme, ale zároveň už tam máme i, jo, když ty činely naběhly, tak ta linka teprve šla dolů a už se z toho utvořil klasický nápěv Enjoy the Silence. To je jako super, na začátku to běželo v jiné rovině, ta basová linka. Jako ten detail té basové linky, jak jednotlivý ty tóny vlastně François vyhazuje nahoru do toho echa, což dělá přesně ten dub balíček, jo, protože dub je hodně až ambientní, což si tam ukážeme ještě dál, kdy vznikají echovitý a ambientní zvuky, které v originále prostě nejsou, že je to zahuštěný, tak to je moc hezky slyšet a je to fakt jako super. Blbost, jo, za tím kopákem je prostě takový jakýsi cinknutí, nebo jak cvoky od kožení bundy, jo, nebo pípnutí, jako slyšíte to tam, to je prostě takový detail. Paráda. Omlouvám, mě hrozně baví prostě tady v těch pasážích, je to oproštěný tam je basová linka, je tam bicí, beat je celý ukotvený, ale je tam absence kytary, je tam absence doprovodných syntezátorů, jak v originálu už to tady jede, protože tady máme minutu 39 a tam už máme refrén za sebou. A jako ta čistota té dubové verze je jako ten Gahan, 3 slova si tam François vzal a rozsekal to, rozmixoval to, dal to do echa a udělal z toho další vlastně zvuk, jo, to je úplně paráda. Tak jo, ten máme ho v originále. Words are very unnecessary. They can only do harm. V
originále je ten zvuk tak strašně málo slyšet. A tady je vytažený do toho houseového zvuku. Jo. Vlastně, že opravdu se na něm dal záležet a teď se ztratila. Velmi krásný zvuk, echovitej nad tou basovou linkou a z čeho ještě čerpá, tak tam přidává a opravdu to zvětšuje ten zvuk toho klavíru, ten sample toho klavíru, který je v originále, kdy tak tady je samotný s tou linkou, ale ty echovitý prostě, ten echovitý syntezátor nahoře. Ambientní zvuk. Kytaru tady najdete velmi málo. Velmi málo. Jako ta čistota, krása, lajna a píše se rok 1990, jo, takže chápu, že ty DJové v těch underground klubech v Detroitu, v Německu, jo, ale i v Británii, i když tam oni měli vždycky cestu těžkou Depeche, chápu, že prostě brali tyto vinily, jo, a prostě mixovali je do svých DJ setů, protože nenadarmo se Depešákům říká kmotři techna, což je, to řekl nějaký hudební reportér pro nějaký časopis, musím dohledat, to přesně nevím, ale oni se nikdy sami jako Depešáci jako kmotři techna nepovažovali, ale pak v průběhu let na to přistoupili. A tady je to úplně slyšet, protože jako to bylo pro mě tehdy v těch letech jako zjevení, protože jsou pro mě Depeche hodně jakoby nostalgický, ne, to je špatný slovo. Jejich hudba je ponurá, jo, že ne nadarmo nás v 85. 6. honili po vesnici příznivci metalové hudby. Nic proti tomu, já metalovou hudbu miluju, dala bych klidně rozbor na nějakou metalovou skladbu, ale my jsme tenkrát hodně měli v Depeche a oni nás honili a ještě na nás hulákali a Depešákům přizdívali, že to je deprese mode. Říkali deprese mode, že to je depresivní. Což jako tady, jako ono ten emoční mix na mě působí. Oni jsou poznášející a zároveň jsou a ta hudba, myslím, jako plus pak texty, jasně, ale
Tuhletu vyhrávku samozřejmě z originálu známe, ale to tam naběhne v první minutě. Myslím, že to je minuta, vteřina, minuta, 2 vteřiny. Tady je to daleko prodloužený, ten virbel, ty perkusy a uprostřed nich, když si to dokážete odlišit, je tam namotaná trubkovitý zvuk, který se točí nahoru a dolů. A mimochodem, Depeche měli vždycky rádi kvalitu a už tehdy na CDčkách, které vycházely v roce 90, se snažili, aby ten zvuk byl zahutněný, nebyly na to všechny ty krámy, hodně takových technických detailů popisují v této knížce. Velmi ji doporučuji. Jonathan Miller a knížka se jmenuje Stripped, jako pravdivý příběh o Depeche Mode. Je teda do roku 2001 popisovaná, takže tam je včetně albumu Exciter, pak už to končí, že on to psal v tom roce. Tak tam se dozvíte spoustu technických věcí, i spoustu emocí, kdo chce dál se tím brouzdat. Já z ní čerpám hodně, ale vracím se zpátky k té lince, kdy je to pořád, já když si pustím originál CDčko, protože mám single, originál CD Enjoy, kde je vlastně jenom s B stranou a pak to někdy vyhrabou, ukážu, jako, protože tady mám až z boxety, číslo 4, tak tady Exactic Dub určitě najdete. A je to tady na tom, pak je tam dál ještě jejich bratříci a sestřičky. Tak i na těch CDčkách, jako, a snažili se samozřejmě i na těch vinylech, aby ta kvalita prostě té elektronické hudby z toho čišela a byli fakt jako průkopníci. Samozřejmě bylo spoustu jiných kapel, já se nechci nikoho dotknout a ani tam nechci ani chodit. Jo. A pardon, jako jedeme dál. Já se vrátím zpátky k tomu perkusovému předělu. A vlastně i k tomu, o čem jsem chtěla mluvit, kdy se tam motá takový synthesizátor. Je to celý delší než v originále. Že v originále to začne tady. A je to celý, jo. A tady jsme teda jako... Čuli jste to? Nádherně to tam bylo slyšet. Ještě jednou, se omlouvám. Je pasáž, která rozděluje tu písničku na 2 poloviny. Enjoy the silence. Nahoru a dolů, nahoru a dolů. Nahoře je to skoro takový, jako fakt říkanka a dole je to teda jakoby rozsekaný.
ten samotný hlas furt nám namixovaný Enjoy a Silence už jsme už někde dole úplně mimo. A jsme 5:36 a to už jako se blížíme ke konci, máme posledních 10 vteřin, 12 vteřin. Exactic Dub je kratší, ten končí, jak jsem říkala, 5:43 a to je celý, nazdar.